Sezóna pálení ovoce drobných pěstitelů jede na plné obrátky. Nejinak je tomu i na Bruntálsku, kde jsou s loňskou úrodou velice spokojeni. V loňském roce provozovatelé pálenic splakali nad výdělkem. Letos by se mohli přiblížit k předloňské sezóně, která byla velmi úspěšná. Nejvíc se sem vozí zhruba tak 60 až 70% jabka, potom švestky, no a úplně takové drobnosti jako rybíz, černý jeřáb, černý rybíz, dokonce dřínek jsme tu pálili. Na slivovicu by potřeboval a ze švestek a z jablek. Každý rok. Pálenka se vyrábí z takzvaného kvasu. Při jeho přípravě se musí dodržovat prověřený postup. Hlavně se k němu nesmí dostat vzduch. A kyslík zabíjí kvasinky lihového kvašení. V okamžiku, samozřejmě, když se dostane vzduch, tak sebou přináší taky spory plísní. Pokud je ovoce opravdu zralé, šťavnaté a má dostatek cukru, tak se počítá zhruba 10 litrů na 1 litr pálenky. Výrobu alkoholu v pálenicích bedlivě kontroluje stát. Celníci jsou tady téměř jako doma. Jenom v této pálenici, na této malé technologii, je zhruba 85 celních blomb. Výroba alkoholu v pálenicích má v českých zemích dlouholetou tradici. Úplně poprvé se takzvaný tvrdý alkohol podařilo vyrobit arabskému učenci Ibn Sahrímu v roce 986. Ladislav Olejníček, televize Polar, Staré Město.